něco na mě asi leze. Takže tak. Já to nebudu nějak protahovat. Takže minule jsme skončili, ani nevím jak. Já už nevím. Doslova jsem clueless. Nevím, jak jsme skončili. Vůbec nevím. Takže tak. A vím, že, jenom, že máme hrát na myši. Myslím, že máme hrát na myši jenom. Pokud se nepletu, tak máme hrát na myši. Tak, Wheel of Names. Country Road. To nám začíná velice krásně, ale zapni, kde ještě není tak hrozný. Zapni, kde ještě není tak hrozné. Tak, já to musím jenom opauzovat. Jinak rozbili se mi 7 TV emoty, já je prostě nevidím, takže... S tím nejde nic. A kde jsem umřel? Kde jsem to umřel? Já jsem ten dash nezapl, že? Jo, sorry, já jsem ten dash nezapl. Tak. Aha. Jas. No. Já jsem zapomněl sbírat suroviny. Já jsem nějak úplně zapomněl, že mám sbírat suroviny na torčku, je to vůbec nenapadlo. Z nějakého důvodu. No tak aspoň máme vyřešeno. Rozsvičkané ze startu? Ne, asi to by nebylo ono, že jo. Nějak úplně mi to vypadlo, já jsem prostě nevěděl, že mám něco dělat, jako. Jsem si na to zvykl. To je špatný kolo. Ježišmarja. Já bych měl jít fakt spát. Smrt. Aspoň se zbavil té myšky true, no, můžeme hrát normálně. Začneme hnedka klikama, ok. Začneme teda hnedka klikama. Já se tady ale rozsvítím. Já jsem tu ještě dneska lítal s vysavačem, takže tak. Ještě jsem tu dneska lítal s vysavačem. 10 kliků, to je fakt jenom rozsvíčka. Zavřít okno, mě tebe zima? Mohl bych si zavřít okno, že? Ale nebudu ho zavírat. Mě to aspoň... Aspoň mě to tady vyčistí vzduch. Jinak když já tady sedím v zavřené místnosti, pak mě bolí hlava. Tak, to bychom měli. Tak, tryhard. Teďka jdeme tryhardit. Wendy, OK, ta je dobrá, ta je dobrá, ta je hodně dobrá. Já si nemusím odposlech, protože mi to rve uši. To je můj odposlech. Paráda, Wendy je super. To je zase moc. Wendy je bomba. Takže otázka. Kde jsme to umřeli vůbec? Já jsem totálně clueless, já vůbec nevím. Já jsem neumřel v ruinách, ne? Ty věci z ruin jsem dokázal vytáhnout nahoru. Na co jsem sakra umřel? Na co jsem to sakra umřel? Vůbec nevím. Moře! A jo, já jsem umřel na lodi! Já jsem vlastně umřel na lodi. Pravda, jo, já jsem umřel vlastně na lodi. Jako ta loď má věci na kraji, takže jako... Potenciálně jsem o nic nepřišel, ale... Jo, vlastně, já jsem si roleplayoval Titanic, jo. Úplně, už jsem si vzpomněl, ano. No, vzpomněl, už jste mi to řekli, jo, jo. A věci jsou utopené při břehu, no, já vím, no. Já to půjdu... To je blbý, no. Celá loď je vlastně v troskách. No, to je blbý. Jako Wendy má poměrně jakoby dobrou survivability. Že pokud nebudu troubat, tak bych na to s tou Wendy umřít nemusel.
vyměšťuje, že už nejde číznout ta B-Queen. Že oni opravili tu její AI. Já jsem jde nahlá před tou lodí. Jo, to jo. To asi jo, ale to už není důležité. Já jsem tam hodně spěchal kvůli tomu, že ta loď nemusela být potopená, ale nakonec byla. Tady ten pavouk. Tu, pam, pam, pam. Měl jsem u sebe nějaké věci, které mohly skočit vložit na dně? Asi ne, co? Čau, mofíčku, čus. Čau, Sabrénko, čaukau. Čauke. Čauky, ježiši. Nemůžu mluvit už ani. Tak, kde jsem tady teda pobrmím nějaké věci? Mám já tady amulet? Oranžovej mám. By mohl pobrat nějaké věci. Zkusíme tam dojít. Jenom by se mi líbila, kdybych měl Ibrelu. Ale Ibrela asi nehrozí. A nebo jsem měl v Chesterovi. Kde je zase ten Chester? Ten Chester zůstal podle mě v oáze. Chester musel zůstat v oáze, jinak nevidím kde, jinde by mohl zůstat. Takže já skočím první pro Chestera, protože on u sebe má takový ty materiály, které vím, že se budou hodit. Věřím tomu. Kde tady toho jídla je? Co děje krázlo, a obyčejné pádlo? Taky možnost, ano, taky pravda, no. Já se vezmu zbraň. A skočím teda do oázy pro Chestera, protože on tam zůstal někde. On tam někde zůstal. Chestera si zatím už poměrně dávno. Já vím, ale já mám pocit, že je v oáze právě. Mám takový pocit. Takové svědění v zápěstí. Už to bylo, no. No, furt to je ještě lepší zápěstí než cokoliv jiného. Že bude v oáze. Tam u toho, jak tam padl ten meteorit. Tak tam někde bude. Mufičku, díky za hydrate. Hydratace je důležitá. Jinak dneska jsem doposlouchal konečně Spasitele. Dneska jsem doposlouchal Spasitele. A to byla zatraceně dobrá kniha. Nebo audiokniha. Pak jako perfektní audiokniha. Vidím, říkám, že je tady ten Chester, no jo, říkám, že je tu. Hrozně mě to bavilo. A už jsem si našel další knihu, kterou budu poslouchat. Našel jsem si další knihu, kterou budu poslouchat, takže... Ale teďka zkusím najít nějakou knihu o sebe v rozvoji. Protože věřím tomu, že kniha může být hodně věcí, které bych já mohl jako reálně využít pro svoji funkčnost. A pro svoje zlepšení. A když to je cokoliv. A celkem mě zaujala kniha Atomové návyky, tak uvidíme. Já jsem o ní někde slyšel, nebo četl. Jsem o ní někde, že je to jakoby velice dobrá kniha. Tak uvidíme, no, jestli mi to něco přivede. Nemáte s touhle knihou někdo náhodou zkušenosti? Jestli byste mi k tomu mohli něco říci, nebo tak? Nemáte k tomu náhodou někdo něco, co říci, nebo... Četli jste, nebo jste o tom slyšeli, neslyšeli. Jo, Spasitele celkem jakoby známej, ten lidi znají, jo, prostě to je jakoby velká kniha. Ale ty Atomové návyky, já jsem o tom slyšel párkrát, ale... Četla jsem, poslouchala. A jak bys, co bys tomu tak jako řekla, asi? Těm atomovým návykům, máš pocit, že ti to je jako nějak, že jsi nad tím nějak přemýšlela potom jinak nad věcma, nebo tak, no? Má cenu? Hele, netrýši odkážu na materiály, tak je hned použít. To je dobré vědět, protože jak já to poslouchám jako audioknihu, tak nemám dispozici obrázky, že jo? Což dává smysl. Právě bych teďka něco takového chtěl, no, jako takovou knihu, audioknihu, kterou bych
Chtěl bych to nějak stříhat, ale chtěl bych to nějak střídat, že bych měl knihu, která bude o sebe rozvoji a pak nějakou zábavnou knihu, jako byl ten Spasitel, Hladové hry a tak dále. Takže teďka bych chtěl vlastně mít nějakou tu, nějaký zlepšovák, jo, tady Guardian vlastně. Ostatní věci se dají dobře využít, dá s tím hodně efektivní ranní rutinu. Tak aspoň něco, jako jestli máš pocit, že ti to něco dalo, tak si myslím, že by to mohlo být dobré. Jo, protože já jsem jako takovej skeptický vůči tomu, že jako kdybych já napsal knihu o tom, jak řeším věci, tak taky můžu prostě lidem podsuzovat moji myšlenku knihou, že jo. On to má možná podsuzené nějakýma faktama, ale pořád to je prostě jenom člověk, co napsal nějakou knihu o tom, aby ti něco vnucoval. Jo, takže já v tom mám jako tenhle pohled. Ne, špatný kolo, ups. Jo, takže já v tom mám jako tento pohled. Ale jestli jako fakt máš pocit, že ti něco dalo, tak by to fakt mohlo být zajímavé. Čau, Polanda, čus, čus. Tak. Takže houndi. Pro mě už jako někdo napsal chyb bez chyby osobnost, jako to ano, jasně, ale já to beru tak, že prostě každý ti v dnešní době může podsuzovat nějaké své myšlenky. A kdo ti zaručí, že jsou správné? Kdo ti zaručí, že prostě to stojí za tvůj čas, víš? Tak proto se ptáme, jestli s tohle knihou náhodou nikdo nemáte zkušenosti. Jo, protože je to pro mě jako poměrně důležitá věc, že jo. Jo, že jako... Nechci, abych trávil čas něčím, co pro mě nemá podstatně žádný smysl. Ale si to jako zefektivní aspoň nějakou drobnost, tak super. Určitě zkus pár kapitol, zkus něco aplikovat, pak si do poslední zbytek dělám to většiny knih, ale ty sebe rozvojovky se pak v průběhu knih hodně opakují. Jsem slyšel, no, že se tam hodně informací opakuje, ale... Ono právě já jsem zase takovej, že já když už bych audioknihu koupil, tak už bych si doposlechl do konce. Jo, takže... Já jsem právě dneska, jak jsem to poslouchal Spasitele, tak jsem poslouchal nějaký první hodinku... Ne, to bylo tři čtvrtě hodiny myslím, že to bylo. 45 minut jsem poslouchal vlastně toho... ty atomové návyky. YouTubeko, to je celá atomové návyky jsou na YouTube, ok, to je druhá věc, ale... To je asi druhá věc, no. Si to je na YouTube, tak. Kolem 359 korun, no. Já právě jako nejsem člověk, co by úplně... Pro mě jako je důležité, aby to bylo na platformě, kterou já se můžu pustit v autobuse. To je pro mě velice důležitá věc. Jelikož to poslouchám primárně v autobuse, no. Drambago. Tady. Ale jestli jsou celá atomové návyky na YouTube, tak já nemusím kupovat tím pádem jako. Jednoduchá jako myšlenka, že jo. Pokud to je na YouTube celý. Teda pokud to není na tom YouTube okradené, to podporovat nechci, ale... Protože já si celkem té práce vážím, protože... Kdyby lidi za to nedostávali na zaplacen, tak se na to můžou vykašlat a co já pak budu poslouchat v autobuse? Chápeme se. Já jsem tady v tom hrozně poctivý. Možná i zbytečně, ale fakt jsem jako v tomhle poctivý. Já jsem měl Netflix, když lidi ještě pirátili filmy, jako jo. A už tu dobu jsem měl Netflix, mě bylo 16 a já už jsem prostě koukal na Netflix. A lidi mi říkali, protože ty platíš za to, že čumíš na filmy, tak jsi úplnej trouba. A já, no jakoby pro mě to je pohodlný, já nemusím nikde ty filmy hledat na Kinoripu. Mám tam nějaký seriály, které prostě jako sice vy si můžete pustit na nějakých bohvy pochybných portálech, ale já to mám bez reklam a mám to vyloženě, že mi to vždycky funguje. Teď nevím, na YouTube je pár lidí, kteří to znovu načtou, je tam takhle celkem slušně načtený získat přátelé a pustit na lidi, je to rychleji,
Něco fikové verze, něco kupuju, něco YouTube. Jo, takhle, jo. Jakože to prostě, kdybych já udělal audioknihu, že si přečtu knihu a namluvím vám ji, aby to prostě bylo v pohodě, jo, mi chcete říct. Kdybych já tady vzal knihu Zaklínače a namluvil bych vám ji na YouTube, tak je to v pohodě? Jak tohle funguje s autorskými právy? To nikomu nevadí? Jo, ta představa, chápeme se. Kdybych já vzal prostě teďka knížku Harryho Pottera a celou vám ji na streamu přečetl, tak to nemůže být legální v rámci autorských práv. Nebo to je prostě šedá zóna, že se to nedá hlídat, nebo... Jak tohle funguje, jestli to máte větší ponětí? Hrozně nekám, že to, ale blokný to není. Jo, jako, já nevím, jako, není žaloce, není soudce, že jo? Já spíš jenom tak jako uvažuju. Ohledně toho... Když budeš měnit hlasy, tak ne? OK, co to znamená, když budu měnit hlasy? Když budu dělat intonační, jako když budu prostě číst jako intonačně, nebo... Když do toho budu dávat vlastní input, nebo... Jako, můžeme se hádat o tom, když máte podcast o knize Harry Potter, a.k.a. Neplecha ukončena. Ona prakticky vysvětluje, co se děje v té knize a dává k tomu vlastní myšlenkový pochody. Hledá v tom chyby, vysvětluje nějaké věci, které třeba dávají smysl, které nedávají smysl, ale nečte tu knihu. Prostě nevezme kapitolu, nepřečte vám ji v tom podcastu. Jo? Takže v tomhle chápu, že to prostě jako je legální, nebo není to jakoby... proti duševnímu vlastnictví, protože to máte vlastní input, že jo? Ale jak to pak je, když já tady budu číst audioknihu? Když vám tam budu dělat intonační věci a budu dávat ženský hlasy jinak, prostě budu číst prostě... A tady Fifinka udělala tohle, jo? Když budu snížit hlasy, mi to nejde, já mám zalhaný krk, ale... Tak je to potom taky v pohodě, jo? Mně to přijde hrozně zajímavé, jo? Protože já jsem se o tom dříve zajímal, ale nedokázal jsem dohledat odpověď, jo? Protože mě by to hrozně zajímalo. Mě hrozně baví pracovat s hlasem, co se týče intonačně. Ale jako není žalobce, není soudce, že jo? Nejde do právník? Tomu sama nevěříš, ne? Bo jo? Nechci vás podceňovat, ale... Jako já si myslím, že pokud čtete vyloženě knihu na streamu, tak to podlehá duševnímu vlastnictví té knihy, nebo tomu autorovi. A že to prostě, že... To je jako když tady poslouchám copyrightovanou hudbu prostě, jo? I když do toho je můj hlas a není to jenom ta hudba, tak stále je to pod copyrightem, že jo? Já to mám řešený jinak. Tak si zahraje Dungeons and Dragons, tak tě baví měnit hlas a jsem hrál Dungeons and Dragons, ale pak jsem na to neměl čas. Takže jsem se na to vykašlal. Jelikož jsem nechtěl, aby skupina byla závislá na mě, přitom když na to nemám čas. Přišlo mi to nefér. A já jsem tomu nemohl věnovat tolik času co ostatní, takže... jsem to nakonec ditchnul. Trošku mi to mrzelo, protože jsem přišel prostě o kontakt prostě s určitými skupinou lidí, se kterými to bavilo. Ale prostě hold, člověk musí prioritizovat, no. Buď budu o víkendu hrát s kamarádami Dungeons and Dragons, nebo se budu jmenovat přítelkyni a dělat videa, že jo? To je prostě jednoduchá věc, no. Prostě nejde dělat všechno najednou. Člověk si musí vždycky vybrat. Jako myslím si upřímně, že to na YouTube, jestli to lidi jako předubovávají, jakože přečtou nahlas na tom, na videu, tak to podle mě jakoby v rámci legálnosti asi úplně není v pohodě. Ale, jak říkám, není žalobce, není soudce, pravděpodobně to je jedno. Ale je pravda, že bych si mohl pustit polovinu těch atomových návyků a pak se podle toho rozhodnout, jestli mi to něco dává.
No nic. Nejde nic, no, co se dá dělat prostě. Kup si rollback? Já si nemůžu koupit vlastní rollback. Normálně vidíte to, on koupí roztoč to, zničí mi bázi a pak má výčitky svědomí, že se mám koupit rollback. Tak stoj si za svýma činama, přeber zodpovědnost jako pravý chlap, nebuď posera. Tohle je vyložený na tvoji hlavu a já si tě najdu. Teda co? Klidně, pravděpodobně by mi byl asi větší jak já. Požádaj Eli, o co? Aby koupila rollback, nebo? O co jim mám požádat? Ach jo. TF ta tráva, no. Jako ještě, že té trávy mám poměrně dostatek, no. Doufám. Fireflies. Aha. Ty vole. No, tohle bude zábava. Tak tohle bude zajímavý, no. Tohle bude zajímavý. Takže controls. Tak tohle je... Tak tohle je weird. To je weird, ježišmarja. To je weird. Kde jsem? Sakra, dost. Dobrý. Já nad tím musím hrozně přemýšlet teďka. Nad tím hrozně přemýšlím, jestli mačkám správně tlačítka. Jestli jdu tam, kam chci, abych šel. Ono to prakticky můžu vyřešit takhle, já budu prostě držet, budu držet S-ko a můžu takhle točit kamerou a budu chodit furt rovně. A nemusím nad tím přemýšlet, ideální stav. Sakra. Easy. Meet Caroline.
Stane tomu napadne cokoliv a on napadne atomovka. No jo, no. Doufám, že jste mi to klipli aspoň. Ať z toho mám aspoň klip na TikTok. A když už trpím, tak aspoň jakoby z toho mám content. Jo, ten habit, jakoby mačka dvojitivé na chuzi dopředu je tak silnej, že když vím, že tam mám přihozený, tak stejně mačkám dvojitivé. Tak dostal bych alban, proč bych tě banoval za to, že jsi udělal něco, co je v té hře vyloženě jako žádoucí. Sladká Karolina. Proč ty písničky zní v češtině hrozně absurdně? Jako třeba můj chandelier. Můj lustr prostě. A lustr. Houpat se na lustru, na lustru. Houpat se na lustru. Čau, Rosistane, čau, čau. Je to prostě absurdní. Kde je ta díra? Nebo mám magii v kostkách? Magii v kostkách? Teď si nejsem jistý, co myslíš. Kde mám ovladač? Aha, tady. Mně nejde tvojí TV, tak to mám předělané SDF, taky nezvyk. SDF. Jo, takhle, dvojitý, jo, jasně. Už chápu. Psal jsem v kostech, ne v kostkách. Mám magii v kostech. Imagine in the bones. Co bych něčko neznám. Já jako známý, určitě jsem ji slyšel, ale... Určitě jsem ji slyšel. Ale teď si nevybavím ten text v angličtině. Proč mám pocit, vždycky, když mám novou postavu, tak se mi vždycky sníží životy. I feeling in my bones? Bones? Nevím, asi se nevybavím. A kde je ta díra, sakra? Tady, jo, teď to jde správně, jde to špatně, jo, jde to správně, sakra, jde správně teďka. Protože mít full HP moc OP. Něco na tom bude. No ale jako uvažuji na to, jestli ty atomové návyky pořídím a poslechnu si je celé. Jelikož ty atomové návyky jsem koukal, že mají kolem pár hodin, že to není, že není to Marťan s 20 hodinama, ale je to polovina. Možná méně dokonce, možná jenom 8 hodin. Takže to mám vyložit na týden, no. Jelikož jsem Martina poslechl celého za 14 dní. Protože já to ještě prostřídávám podcastama. Co? Podíváme se na škody. Ty kráso. Kolik toho zůstalo? Ten movement je tak weird. To musí být tak hrozně komicky. Já ale, že tam byla tvá farma na trávu, to se pamatuju. Budeš provokovat ještě, jo? Tam bude ještě provokovat, jo? Chápu. Píšu si.
Teď mi napadlo, že jsem měl udělat ty vole free verzi a pay verzi. A dávat tam ty největší věci, fakt dát do pay kolečka, aby to bylo prostě pay to destroy. A ne. Ale to by asi nebylo úplně ono. Začínám litovat, že jsem si tam udělal free variantu. Protože pak trpí moje duše jenom. A nebohatnu přitom. Kdybych na tom aspoň bohatnul, tak člověk se může aspoň utěšit, že budu mít peníze, chápete, budu si utírat sozi bankovkama, ale takhle doslova trpí jenom moje duše. Pamatáte si na stanici na magiu? Radši ne. To bylo tak depresivní, že už to můj mozek vytěsnil. A tady byly kytky, kdysi, dávno. Tady zůstala, tady je jedna tráva prostě. Dobře, já to kešlu, to nebudu opravovat. Já to opravovat nebudu. The moment. No a trávy mám dost, jako tohle nějakou dobu vydrží. Je otázky, jak moc velkou dlouhou, jak moc velkou dobu, ale nějakou dobu to vydrží. OK. Modrý, že mi je tak důležitý. Počkej, já jsem už dělal magii. Můžeme udělat magii znovu. Jdeme na to. Magický table. Chci představit tady, aby se stává ve skladišti? Blbě. Now the moment. Stanice, slavnostně ti přísám, že už tady zůstaneš do konce hry, jo? Slavnostně. Tady toho necháme být prostě bokem, kdyby se to zase náhodou rozbilo. To stejný jako se s alchemim. Uděláme to samý s alchemim, protože uděláme si alchemy stanici někde bokem, kdyby náhodou to zase někoho napadly nějaké nekalosti. A tady tu si můžeme postavit blíž. Čau, skydečus. Slavnostně přísám, že jsem připraven ke každé špatnosti. Tak. Mám elektriku dudet? Nebo nemám? Málo. Jdem. Nemáš zlato? Nemáš zlato. Blbý. Tak, jestli udělám shadow suity. Škoda, že Michal po zničení farmy napsal neprocha ukončena. Haha. Já vám taky ukončím neplechu. Hodím poblá s kamenem. Jak? Nemám tušení. Ale nějaký způsobem myslím. Tak. Jako s Webrem by se mohl taky do toho, do caves. A jít si pro věci. Proto pavouci jsou OP. Co se stalo?
Podívej se pode mě. Čau moko, čau čau. Ah. No. Takže do rolně se nejdeme. Nedávej mi pavouci sanitu. Já mě došel džus. Vypotřeboval na tu, na to, tu. Vypotřeboval novou skleničku. Nebudu pít, nebudu řešit džus kofolou. Že vás si můžu ochočit, že? Nyní skočíme ještě pro ty věci. Skočím pro ty věci ještě. Právě mám dost, vezmu s sebou i ten amulet oranžovej a skočíme ještě pro zbytek těch věcí. Za to jenom 7 TV má rozbitý to nový na zhraně nefungují channel mouty. Nefungují 7 TV mouty, no. Nefungují mi taky, skyde. Tež mi nefungují. Tež mi nefungují 7 TV mouty, takže nevím. Možná jsem to nepovolil nebo něco, musím se na to podívat. Možná jsem to jenom nepovolil, to nové něco, nevím. Budu se na to muset postně podívat. Máme dávat pozor na to. Když půjdu zpátky, tak nenechat se trefit Guardianem. Protože kdyby se tím nechal trefit, tak jsem minus, no. Tam jako nevyřešíme nic. To je prostě KU. Jakože... kodně odporný. Nemáme tu loď. Kolik bylo smrti? 3? Změna kláveze nic? Asi jo, 3 no. Asi 3 no. Asi 3 no. Tak.
Tyjo, tolik toho dřeva, kolik tady padlo na tohle a kolik věcí tady na to padlo ve skutku, ty vole, to je šílený. Celá čudu. Jenom kvůli Klausovi vlastně, že? Jenom kvůli Klausovi vlastně. Mně se na lodi spavl Klaus. Mi dal jednu ránu a já jsem byl minus, no. A zbyt je to nemůžu nechat. Dobré, věci máme. Třeba ze dřeva máme teda jenom půlku, což je prostě bohužel, ale ne, s tím nic neudělám prostě, ale lepší než nic. Přišel jsem o všechny semínka trávy, co jsem měl, takže tráva bude teďka na nějakou dobu omezené množství, protože ho nebudu moci pěstovat, dokud to neopravím, což nějakou dobu potrvá. Takže to víme. Mám něco v oku. To bude smutek. Dodgenout Guardiana. Já myslím, že si ho nezabiju, ale... Vole, říkám dodgenout Guardiana. Jaká bych ho mohl jít zabít, ne? Čím? Teď mohl zvládnout, ne? Jak moc si na to věřím. Mám Magi, když tak, že jo? Mám Magi, helmu. Pojď sem. Dej mi Magi pro moment speed. Tak kde seš, troubo? Aha, počkej. OK, tak to nepůjde. Když si kouše dvakrát za sebou, tak to jako nemá smysl. To pak bude třeba Maxwella, no, na něj. Bez těch sloupů ho nezabiju. Pavouky on přijede a všechny zabije IKáčkem. Takže s Webrem to jako nemá smysl. Takže ten Guardian prostě bude bydlet, no. Co má Weber oblíbené jídlo? Nemá Weber náhodou oblíbené jídlo zmrzlinu? Nemá Weber náhodou rád zmrzlinu? Protože mám pocit, že jo. A já zmrzlinu mám. Teda pokud mi už neskazila se mi. Doufám, že ne. Že teďka už mám led. Mám taky pocit, že jo, ale teď se mi stýl. Zkusíme. Je, ještě to existuje. To neskazilo. Nemám med. Prakticky tohle, co jsem teďka zachránil, tak jste mi už zapálil, no. Pecka. Tom.
Já jsem chtěl ještě zkusit, ale to nehrozí, no. Já nehraju, já už to nechci hrát. Já už na to nemám nervy. Už to nezvládám. Nebudu si hrát na hrdina, ale už to nezvládám. Ach jo. Ještě to je prodělejtej stream. Já mám nějaký February recap, co to je? Co je můj recap? Já mám pro nějaký recap. Co jsme dělali v únoru? Ostreamoval jsem 4 dny jenom? Co? Jo, to je čas, odstřímala 24 dny celkem. Sexy. $12,000 Jo. Dobře, zajímavá myšlenka. Dobrá, no. Tak jo, no. Tak. Dobrá. Byl jsem. Jo, můžu to vrátit. Pozitivum. Pecka, konečně se můžu hýbat normálně. Jej. Nemusíte se nějak jako hypovat, ty oni z teda nepřijdou, ti houndi, jo? Není známo, že když jde něco, tak to nic nezapálí. To nevím. Jestli jakoby, jestli to... Jo, počkej, já musím ještě... Já jsem zapomněl. Někdo dal suba, že jo? Někdo. Nějakej trouba. Užívám si videohru, velice, ano, baví mě to, vždycky mě to bude bavit, ano, užívám si to, velice, velice si to užívám, ano, super, paráda, jej, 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 jej. Děka za darované přeplatné. Nemáš vůbec zač. Počkej, já umírám. Vlastně pokud neumíš dát hovna, tak umřeš pravděpodobně. To je na hovno. Pojďte nějaký saltičko, ne? Dlouho jsme se neskákali, co? Pojďme nějaký saltičko, ne? Dlouho jsme neskákali. Ty vole, dost. Ne, dřepy, to je pojď. Dřepy, dřepy! Ne. Víte, jak vám můžu úplně jednoduše přes... Víte, jak vám můžu jednoduše prosradit, jak se přesně cítím? Už jsem v klidu.
Van, ne, to je, já bych si myslel, že to je Wanda, to je Woody, proč vypadá se zadu jako ženská? Hele, proč já nikdy nevím, jestli mi něco, co bude actually prospěšné mému gameplay? A proč jenom hraju hry, které mi to prakticky ten můj gameplay vždycky kazí? A když to je hardcore, kolo štěstí, hladotoč, manhunt, můžu já vymyslet nějaký projekt, který bude vyloženě zábavný pro mě? Nebo ne, že mě to nebavilo, ale něco, co bude mně prospěšný, já nevím. Za každý oba se dostanu třeba kilo, nebo já nevím. A na tom asi má sebe poškozování. Nevím, co se snažím sám sobě naznačit teda. Očividně sám sobě chci něco naznačit. To je váj, fakt. A nebaví tě náhodou, když nevíš, co se stane? Jako, já neříkám, že mi to nebaví, jen mi to frustruje. Může mi věc frustrovat a baví mě? No může. Oni jsou dny, tedy si to fakt užívám, ten content, ale jsou dny, kdy mám pocit, že mi to vyžvíká a udělá to ze mě kebab a pak mi to vrátí zpátky. Spodním otvorem. Já nemám světlo. A dobrý, jo, víte co, dneska zase nepůjde. Já nemám světlo, něco mi začne píchat v noci. Já jsem zapomněl na světlo. No nic, dobrý. Dobrý. Mám nápad, uděláme backup plan. Hele, vyberte si postavu, já roztočím znova. OK, takže znova. Napište každý jednu postavu. A budeme hrát tichou poštu. Dobrá, ale tohle... Uděláme trošičku změnu. Dneska tohle nepůjde a já to nechci rád na sílu, protože u mě jde vidět, že já jsem frustrovaný a... Nebylo by to ono. Takže uděláme trošičku změnu. Jenom na to bude chtít asi nějakou přípravu. Bude to chtít přípravu, ale česnek tu je a vyzkoušíme ten chaos mod. Chaos mod tady posílá ten herní mod, takže já to zkusím.